Takže předjíždí nám další exponát, který odjíždí, tak potom ta přepravní poloha sekačky je vlastně přes kabinu nosiče mimo. A jako další nám předjíždí sekačky, které teda vyrábí firma Dicker. Takže opět dvojkombinace, podsvídlová sekačka a vlastně čelní rameno. U sekaček firmy Dicker je taková zajímavá věc, že každá ta sekačka má svůj hydraulický okruh. To znamená, když by přišlo problémy s hydraulikou podsvídlové sekačky, tak vlastně čelní rameno